Ty jsi miláček, teda fakt. Párušo, to je plechové, tam se nedostaneš. Pak máš hlad? Že chvíli, tak to bude úplně bez toho vrátku. Maruško, podívej se. Podívej. On si to zavřel, dokud tady ta bambula. Vidíš? Mě by zajímalo, jestli kdyby narazil na podobnou past v přírodě, jestli by tam hrabal taky prostě až do vyčerpání. Já mám posledních 5 vteřin toho videa, jako.